Dámy a pánové, vítám vás pěkně u dalšího videa na kanále Jednou stopou. Dneska to bude nejenom po dlouhé době, ale dneska to bude skutečně něco speciálního. Vím, že teďka v poslední době není moc čas natáčet nový videa, že to prostě není bohužel priorita, ale když jsem teďka byl na kole a prohlížel jsem si Bazoš a hledal jsem, tak jako to má hodně z nás, že se prostě pořád koukáme, co by kde bylo zajímavého, tak jsem tam zbystřil, když jsem viděl, že se v České republice nachází pravděpodobně jediný kus motocyklu, který stojí tady přede mnou. Boss Hoss, motocykl s motorem, 8válcovým americkým motorem. A já jsem jako dost bystřil a říkal jsem si, tak jestli ještě někde nějaká laťka, kterou bych mohl jako v motocyklovém světě prolomit nebo okusit, tak je to právě tohle. Nikdy v životě se mi nesnilo o tom, že budu moct osedlat a vy dneska spolu se mnou motocykl, který má tady namontovaný motor podélně z Corvety. 5,7 litrů V8. Motor, který když vezmu dohromady všechny svoje motorky a přidám k tomu auto, tak stejně ten součet objemů jim nesahá po paty. Motocykl, jehož motor, když vedle něj postavíme Triumph Rocket, který doteďka bylo to největší, co kdy jsem mohl řídit, a to video si pusťte na YouTube a bylo to prostě naprosto fenomenální, tak je to zhruba 40% objemu tady té motorky, plus minus. To je prostě naprosto neuvěřitelná věc. Motorka, která je ještě o dobrých 30 cm zhruba delší než možná BMW R18, což mě připadalo, že je prostě monumentálně obrovská, těžká motorka. A najednou prostě v roce 1990 si skutečně americký konstruktor letecký řekl, že by byl docela zajímavý nápad vzít motorku a dát do ní motor z Corvety V8 5,7 litrů, a tak to zrealizoval. Ta cesta té firmy byla určitě jako zajímavá, že začátku to byly stavebnice, začátku jsem slyšel, že ten rám ani nebyl bůh ví jak pevnej, dokonce do roku 2000, teďka nevím něco, se ty motorky možná do roku 2000 vlastně vyráběly jenom, nebo prostě doporučovaly se pro ně automobilová zadní pneumatika, protože žádný z těch dostupných motocyklových pneumatik nedokázal přenést ten výkon na ten točivý moment, který tady máme. No prostě zkrátka a dobře, dámy a pánové, před náma stojí motocykl, který prolamuje všechny mentální rekordy, které jsem si dokázal představit. Motor, který tady je uložený, V8. Já jsem si vždycky přál vlastně řídit Corvetu nebo řídit Mustanga s 8válcem. A myslím, že jsem jednou jel jako spolujezdec nějaký takový V8, jsem se prostě na tom ještě ani nikdy v životě nesvez. A přišlo by mi, že to bude jako ukrutný ten výkon. Ale my ho teďka tady máme, máme tady v motorce, takže já jsem jakoby přeskočil jednu vývojovou linii a prostě jsem to auto přeskočil a rovnou se na té V8 dneska s váma svezu v přímém přenose, nefiltrovaně, v jedné stopě, kdy tady ta zadní pneumatika, kterou vyrábí Avon pro Boss Hoss, amerického výrobce z Tennessee, jenom 230 mm, což je teda docela, z mýho pohledu, docela úzká pneumatika, na to, že dostane za úkol za malou chvíli přenést. V papírech je 300 koní, ale já si myslím, že to klidně může být 350 koní, co se tak uvádí na internetu běžně v tady těch verzích, 330 až 370 koní, úplně běžně. A něco kolem 470 až 500 Nm točivého momentu skrze poloautomatickou dvoustupňovou převodovku. Tohleto video je special tím, kromě jiného, že si ho opravdu nechávám, aby bylo velmi autentický. Já jsem na tom stroji ještě nejel, jednou jsem ho tady slyšel běžet, ale ještě jsem prostě na něm nejel a za chviličku se vydám na projížďku, takže fakt nevím, co mám čekat. Četl jsem, že to nemá nějaký extra vibrace, že ten motor je velice vlastně vyhlazený, ten 8válec. Četl jsem samozřejmě o zvuku, to je mi naprosto jasný. Četl jsem o tom, že ten dojem zrychlení je jako dragster. A my se na tom testě dneska podíváme. Četl jsem, že ta dvoustupňová převodovka na jedničku jede 160, na dvojku 260. Uvidíme, to neuvidíme, ale uvidíme, co na tom všem je pravdy, toho, co se píše na internetu nebo se kouká na YouTube, co nás na tady tom kolosu čeká. Hodně lidí vždycky říkalo pod mýma recenzema historicky, co se pamatuju, že bych si měl pořídit nějakou motorku, která je prostě opravdový chlapy pro lidi, kteří mají prostě moji váhu, vejšku. A dneska tady jsme... Dneska si myslím, že se to trefuje. Majitel motorky mě říkal, že mám pak dát bacha na to, že mi to bude moc chtít spálit nohy, tak na to si teda budu muset taky dávat pozor.
A samozřejmě, co člověka samozřejmě zaujme, kromě extrémního motoru s určitě úžasným zvukem, tady ta OHV mašinérie pod náma, která evokuje opravdu ty americký svobodomyslný časy, ke kterým spousta z nás asi jako nějak romanticky zhlíží, včetně mě. Myslím si, že to je prostě zajímavá, pravá, ryzí americká, svobodná, svobodomyslná věc. No a druhá zajímavost samozřejmě je ta váha a ty rozměry. Jak jsem říkal, rozvor je obrovský. Ta motorka je zhruba na rozvoru i na celkový délce zhruba o 30 cm delší než takový ty motorky typu Triumph Rocket nebo BMW R18 nebo další takovýhle velký cruisery, které mě vždycky připadaly fakt už mastodontní se svýma třeba 370 kg, tak tady samozřejmě, dámy a pánové, 500 kg suchá hmotnost, aspoň co jsem tak dobře načetl z papíru, a nějakých 740 přípustná nebo 760 přípustná povolná pohotovostní hmotnost. Tady člověka zaujme ta gigantická nádrž, z boku tak nevypadá, ale tady z mýho pohledu je to fakt něco neuvěřitelného. Lidský mozek můj nemá v databázi paměti nic takového, že by někdy na motorce něco takového viděl. Budíky, teplota vody, tlak oleje, 260 km, tachometr, malý otáčkoměr, voltmetr, ukazatel převodovky, RND a druhý rychlostní stupeň. Myslím, že má nádrž asi 23 litrů objemu, když tak mě opravte komentáři, nejsem si úplně přesně jistý. Tady ten test totiž nebude tolik o tom, jestli 333 nebo 362 koní nebo 470 točák nebo něco, nebo prostě objem nádrže, ale fakt o těch ryzích pocitech a o tom, kam lidská fantazie může zajít v tom, že si řekne OK, tak prostě budeme dělat 8válcovou motorku. 350 kubických inčů, kubických palců má tady ten motor, takže kdykoliv uvidíme takový ty Harley, který prostě říkají, hele, to je náš největší motor, 117, 121 nebo dokonce 124, tak se tomu můžeme v tichosti pousmát a jít dál, protože tady prostě máme něco úplně diametrálně odlišného. Ta hmotnost je daná tím, že tady se opravdu na hmotnosti nešetřilo. Je to teda docela hodně znát. Jsem velmi zvědavý, jestli bude, tady opravdu mám velký respekt z toho, aby nám ta motorka držela. No, ale budeme tomu věřit. Na hmotnosti se tady skutečně nešetřilo vůbec nikde. Asi nejvíc, co mě tady jako kdyby zaráží z pohledu té hmotnosti, tak je, nebo co je takový fakt ikonický, jsou tady ty kapličky na ty přepínače, které jsou prostě fakt zryzí. Člověk měl pocit, kdyby to byl železný blok, ale kdyby nebylo vnitř nic než jenom železo. Takhle ta motorka je poctivě vyrobená a prostě na hmotnost tady každý úplně kašle. Spíš naopak, jako by to byl cíl konstruktérů, aby ta motorka byla co nejtěžší. Tohle je stroj, který jsem objevil na Bazoši, že se prostě prodává v Česku, a tak jsem zkusil svoje štěstí a napsal jsem majiteli, že bych udělal prostě hezký video o tom, co se to tady děje, že tady máme takovýhle stroj k prodeji. Můžete si ho na Bazoši najít, dám pod video odkaz, pokud bude ještě aktivní, pokud to nebude prodaný. Pro někoho, kdyby chtěl okusit prostě něco úplně extrémního a řekl by si, že Rocket je prostě pro děcka. A my si teďka můžeme zkusit motorku nastartovat. Byť s chvilkou jsem tady měl majitele, mi to ukazoval, si podívám, jestli si vůbec budu vědět jak. Tady máme benzín, máme zapnutý. My jsme to tady startovali a tu motorku jsme museli držet, no minimálně jeden člověk ji musí držet při tom turování, protože máte strach z toho, že se to rozjede a zboří to barák. A pak jsme ji dokonce drželi ve dvou radši, protože prostě je to hustá bestie. Jak si ukážem, tak ten zvuk prostě není na to, že to jsou takovýhle jako opticky otevřený výfuky každé druhé strany, prostě jak skoro na Dodge Viperu, tak to prostě není jako tak uřvaný, aspoň takhle na stánku, ale spíš je to milý. Zvuk, který chcete poslouchat, než by šlo jenom čistě o čistou maximální hlasitost. Tak se pojďme podívat, jestli to tady správně odhadnu. Tak, to bylo nějaký čerpadlo. Ty vole. Tak to teda hodně slušně hodilo do strany. To kdyby bylo na stojánku, tak to určitě leží. A to by byl malér. Ty vole. Tak tohle už je, myslím, stříkačka, určitě tady ten motor. Když se tam dával 4komorový karburátor jeden, co jsem se tak dočetl v nějakém průzkumu, co jsem si tu motorku studoval. Motorka si upravila malečko volno, bych ještě za studena, a hodila to prostě stranou hodně silně, musím říct. Tak, tady už mě ukazuje tlakoměr oleje a pomaličku stoupá teplota vody.
Tak ten klopný moment je tady opravdu velmi silný. Kam se dáme Bavorák nebo Moto Guzzi, to se fakt nedá srovnat. Je to 2x, 3x silnější. A to jsem to tady točil jenom do 2000, protože je to studený a protože mám obrovitánský respekt. Jo, zpátečka. Jasně. Je to takový displej, který nám zobrazuje otáčky a různé další hodnoty z řídící jednotky. Ty kráso. Ty kráso. Tak to je teda maso. Já tady zkusím típnout. Aha. Myslím si, že dost bylo kecání a ukazování si detailů té motorky. Teďka všichni čekají, jaký je ten první dojem, který vám teďka chci stvárnit. A potom stvárnit i to, jak si na tu motorku trošku zvyknu a jak se svezeme krásnou českou krajinou. Dneska nám na víkend vyšlo fakt úžasně letní počasí. Já se strašně těším, že tady ten test bude památný pro ten stroj i pro mě, až to společně užijem. A podíváme se na to, jak to jede na rovině, kde to asi bude fungovat velmi dobře. A podíváme se na to, jak to jede zatáčka, kde to asi bude fungovat trochu hůř. Ale pojďme nepředjímat a pojďme se svíst. Tak tenhle ten výštěk, jak to motorkou trhne, fakt není pro slabý nátury. To fakt chce nějakou sílu. No. Tak, dámy a pánové, vydali jsme se s křižníkem na cestu a teda to je takový ten pocit, jak ten člověk veze to kolečko zahradní. Tak, nesmějte se mi, to najetí nebylo úplně podle učebnice, je to fakt nefiltrovaný první dojem a extrémní respekt z toho, že řídím super drahý stroj, už to ukazuje 60, to mi teda se moc nezdá. Tak já zkusím maličko přidat. Já nevím, přijde mi, že ten tachometr ukazuje úplně nesmysly, protože rozhodně nejedu 120, takže tohle video nebudou moc hodnotit příslušníci policejních sborů, jakože porušuju rychlost, protože to podle mě všichni vidíte, že nejedu 100. V každém případě je to taková vratka a docela záležitost. Ty pneumatiky budou asi hodně iniciativní ten střed a zatáčení teda asi bude opravdu disciplína pro obrovský masochisty. Zkusíme otevřít na pár procent ten potenciál a teď bych to už prostě vůbec ani nemůžu zatáčet, nevím vůbec, jak se to dělá. Musím se to naučit úplně znova, fakt na práce. A ani na to brzdit, to musím úplně, možná ta zadní brzda, že... Tak jo, máme tady nějakou situaci, dámy a pánové. OK. Docela to dává. No, takže první dojmy jsou docela hutný. Ta směsice stresu a strachu a respektu se pomaličku mělní k tomu zkoumat tu motorku, jaká skutečně je, a užívat si to. A zatím to je třeba jenom 10%, takže teďka tady natankujeme plnou 23 litrovou nádrž a pak se budeme víc zabývat tím, jaký to opravdu je. Jestli se mi teda podaří zatočit, zkusím tady. No, možná nepodaří. Možná to napálím do cisterny. Jesus. Jasně. Přidáme. No, dneska tady možná jedu na nejspeciálnějším stroji, který se, nebo možná tak těžko hodnotit, jak by se to hodnotilo, ale jeden z nejspeciálnějších strojů, který v České republice teďka vůbec na silnici lze spatřit. Tož není vůbec špatný den. Jednička tak trochu zní, jako by byla už docela vytočená, ale jedeme 16 zatáček, tak to není asi zase tak úplný trýznění motoru. A my pojedeme podle pravidel a počkáme si na konec obce. A za ní hnedka zatáčka, což je možná trošku nepřítel tohoto stroje. Ty vole, jako OK. Takže zkusíme si aspoň maličko tady za to. Ty vole. Tak třeba to měří dobře, já nevím, asi ne, ale... Bylo to tak půlka plynu, děcka, jo, jako max. Teďka jsem ho trochu otevřel tak na 70%. Oh my goodness. Jako já prostě nevím, co to bude dělat, protože si říkám prostě,
Jo, bojím se ho otevřít jako prostě nějak jako na to trhnout, protože... Ty vole. A teď jsem na malý mžik, zdravím motorku s možná tak 8násobně menším objemem. Teď jsem na malý mžik jako vlastně odolal ty agóny toho přetížení a podíval se na otáčkoměr, který tam lízal 5000 otáček a blížil se k tomu, kde tahle motocykl by měl mít nejvyšší výkon 5250 otáček, jestli to říkám správně, v papírech 300 koní, ale my si myslíme v čele se mnou, že ta motorka má s proměnutím. Tak to je teda hustý, ty vole. A jakože, OK, tak ty moje pocity se trošku měněj, pálí mě stále nohy, ale už toho respektu je maličko méně, začínáme si tak očuchávat s tím motocyklem, dokonce vidíte, že už i jakoby dokážu si to doufám zatočit, byť třeba jako nějaký limit tupaček a tak to se mi neupovažuji přemýšlet, jak to tady s tím je, rád bych si s tím škrtnul. Prostě ta cena a že ten pocit, co ta cena, jako to je strašně smutný, kdybych to položil, ale spíš jako ten pocit, že vás může zavalit 550 kg, jen to hvízdne, tak ten není a člověk si myslím, že má takový přirozený pud sebezáchovy a dává si na to bacha. A mě fakt ty nohy se trochu pálej, protože pode mnou běží motor z Corvety a motor z Corvety, tak já se trošku zapřu. Tak teď jsem se zadělal, ale mě to... Ty vole, ta dvojka teda... Já už vidím, že ta dvojka má svůj smysl, když se to prostě rozhoupe na nějakou velmi křesťanskou hodnotu a pak ta dvojka teda převezme otěže, převezme štafetu. Ona asi moc neumí tahat z těch malých. Wow. Tak si podřadíme na jedničku, to přiřazení teda kopne na druhou stranu, tu motorku, která normálně hází doprava na neutrálu, tak ta přiřazení vlastně si kopne na druhou stranu a jako fakt neurvale. Ta motorka nemá vibrace, já jsem o tom četl, že ta motorka fakt jako je taková vlastně víceválcová. Já se tady pozdravím s motocyklem, ale není radno sundávat ruku z řídítek. Nazdar! To se mi líbí, že skoro všechny motorky mají 10násobně nižší objem, tak to má být. Já samozřejmě jsem takhle namyšlený, ale ten pocit na pár desítek kilometrů je opojnej. Podíváme se, jak to bude brzdit. Ta motorka toho nemá moc naježděno, chtěla by trošku, aby se na ní někdo občas svezl, tak trošku protáhnout ty brzdy. A jako něco to dělá, no, ale mám taky respekt na ně drapnout pořádně, snad to nebude dneska potřeba. Tak se pojďme podívat na první premiérové esíčko. Ty vole, je takový vratký, jak se to do toho nakloní, tady to zahradní kolečko s plným nákladem 500 kg. Věc bylo děcka, že? Tak, dvojka a hodí vás to. Ty vole, jakože pro fanoušky dopravních letadel. Jejich vzletu, tak teď jsem si musel ty dva prsty hodně, nazdár, cruise room zdal, ty dva prsty hodně a změnit to celou ruku, velmi rychle si ten návyk přepracovat v hlavě a těch návyků, který je potřeba si přepracovat, třeba taky tady obrácený řazení, v oblasti otáčení, brždění, akcelerace, manipulace, je celá řada. Hustý zážitek, je to co pak Lambo? Teď máme skoro motor z Lamba v uvozovkách, který to přenáší na jednu jedinou zadní pneumatiku o průměru 230 mm, která taky nebude úplně nejnovější. To je jako... Počkat, podíváme se na zatáčku a pak budeme pokračovat, protože já teda... A ještě jsem přemýšlel, jaký styl zatáčení zvolím a teďka si říkám, OK, zvolím to, že budu hodně brzdit a pojedu mnohem pomalejc, protože fakt, ty vole, to prostě... Jedna věc je, že v 50 narazíte do Pangeitu, druhá věc je, že vás to úplně totálně sešrotuje ta motorka. A to jsou takové ty věci, které člověk úplně v životě nechce. Ta motorka tak neuvěřitelně jakoby mixuje to, co máte v hlavě a neuvěřitelně každým přidáním, každým zatočením vytváří úplně nový mixer, mix emocí, ingrediencí, věcí, co si zrovna teďka myslíte v tu chvíli. Třeba teď si říkám, to nepřežiju. OK. Že prostě každou chvíli přemýšlíte na něčem úplně jiným
A tak, třeba teďka tady je potřeba dobře plánovat. Tady toto je něco, jako kdyby člověk plánoval cestu kolem světa. Tak zhruba takhle pečlivě bylo potřeba naplánovat tento průjezd. A nyní pozdravím, no vlastně nepozdravíme Volkswageny, asi by nechápali, ale kluci, čau, máte to hezký. Teď jsem málem vykroužil špatnou, vidíte, že moje fáze plánování moc nevyšla. A teďka co, kam, doleva? Nebo rovně, mně by se líbilo je doleva. No co tam mám, dvojku, jo? Tak to teda jsem možná nezvolil dobře, ale podařilo se mi tady v zápalu boje přehodit na Dčko a můžeme pokračovat. Takže ta motorka prostě furt a furt, minimálně po tom prvním přesednutí, jednak trochu bojujete o život a jednak vám furt produkuje nový a nový myšlenky. Tu jsem myslel na film Matrix, ale to, že bych potřeboval takový ten jejich, potřebuju řídící protokol k motocyklu Boss Hoss V8 B3 ZTC, nebo tak nějak se to jmenuje. A že by se mi to velmi rychle nahrálo do paměti, to by se mi teďka hodilo. A pak mě taky napadlo, že pokud se něčemu říkalo videomaker historicky v jedné stopě, tak podle mě to je prostě jenom a jenom tohle. A ty všechny ostatní videomakery, ty ovdovňovače, tak to prostě nevěděli, že vznikne jednou něco, na čem jedu teď. Bez kontroly trakce, bez ABS, těžký jako lokomotiva a na mě už se lepí Kodiaq RS a to jako prostě... Tak teďka teda bylo vidět, že kdybych jenom ještě přidal jeden stupeň přidání toho plynu, já tady pustím automobil před nás, tak bych šel do power driftu a to je další věc, co bych tady dneska nechtěl dělat. A místo toho se budeme soustředit na to, abychom dojeli správně domů a mohli si ještě užívat pár let hezkého života. Výjezd ze zatáčky. Tak, tohle bylo, já nevím, 15% plynu musíme... to je hustý, to se jenom maličko přežije ten nájezd do zatáčky a jakoby ten rozhovor vám prostě to nedá, vůbec vám to nedá. Ono to jakoby, jenom abych tak jako upřesnil, tak to je vždycky tak jako 5-10% jako plynu, jo, protože zkrátka navíc nemám zbrojní průkaz. Tak mám strašný strach za to vzít a teď pojďme se podívat, já už ani nemůžu mluvit, pojďme se podívat na ty zatáčky, jako, je to znát ten rozbor, no, je to takový prostě ježdění s kolečkem po zahradě, extrémně dlouhým a extrémně naloženým, je to velmi speciální sport, ale ty vole, ten zvuk. No dobře, takže co tady máme? Tak tady už je to trošku zavřenější zatáčka, ještě takový jesíčko. Driving Swartpilen 401, to by tady teda hezky zahrálo. Já tady jedu tak autobus, tyjo. Ale tak já jsem trochu autobus, byť i s autobusovým motorem a váhou motocyklu almost. Tak pojďme. Tak víc zatáčky, ten přesně byla ta chvíle, kdyby to člověka lákalo odevřít, ale myslím, že bych skončil, ale okamžitě. Ty kráso! Myslím si, že byla ta guma trochu na hraně. Trošku se mi to tam tancovalo. A já jsem měl pocit, no tak už Míčo v podhradí, ale nevím, co mám dělat. Kde to je hezčí? Zkusíme si dát natáčku. Ty vole, to je vždycky ono, jako špatně to trefíte. Ty kráso! No! Tak teď si můžete brát Boeing nebo Airbus, ale v každém případě start letadla do každé rodiny. Ten ztrácející ten grip tam je skutečně věc, která je velmi, velmi, velmi brzo na vaší pravici a ten zbrojní průkaz nebo nějaký jako rozšířený extrémní řidičský průkaz by se tady opravdu hodil. Ale prostě brzdy nic moc a potom ten vzdyžený vykřičníček, vzdyžený prst jako kámo. Take it easy. Jenže ten motor z té korvety prostě má zvuk, ne jak jakože extrémně brutálně, jakože by vám z toho, no jako jo, dudí vám z toho hlava, to zase ne, ale není to jakoby o té hlasitosti, je to o tom, že to je krásný zvuk, úplně jiný, než jste v jedné stopě, kdy v životě asi slyšeli, předpokládám. A potom tady je ta věc, tohle se mi teďka zdálo, že už svítí to palivoměr, to naštěstí ne. A pak je tady ta věc s těmi vibracemi, že skutečně ten motor nemá, ta motorka nepřenáší žádný vibrace nikam. Na miniaturní sedačky, ale jinak. A tady je horší asfalt, ale pojďme. Možná zkusíme, za náma jede auto, ale zkusíme tady tak možná maličko. A
to otevírám na 10%, na 50, na 100, ty vole. Tak, tady, dámy a pánové, v Heřmanův městě, si to říkám správně, tak trošku po boji, tak trošku jako kdyby unavený, plný emocí, trochu spocený, trochu jakoby KO, ready na nějaký lázeňský pobyt, abych si tohleto trošičku zrekapituloval a dal se dokupy. Jsem po tady tom testu, který jsem si strašně moc užil. Samozřejmě říkám, tady to by znělo, jako kdybych byl z toho nějaký strápený, to vůbec byla to strašně hustá zkušenost. Tady s motocyklem, který se mi možná podaří dostat do záběru. Boss Hoss V8, poctivý železo. Jestli něco poctivý železo, tak to je ode dneška pro mě. Právě přesně tohleto, pokud by vás takovejhle crazy zážitek, úplně takovej top strop, který vůbec v České republice pravděpodobně můžete si dostat, zajímal, tak vás odkážu na YouTube, na můj komentář, kde možná ještě teďka bude inzerát majitele, který ho bude prodávat. Ani tady napadlo teda jedna věc, že jakoby Boss Hoss, extrémní síla, extrémně šílená věc, prostě strašně jako kdyby zvláštní nápor na můj mozek a to je prostě hustý, že ta firma jako jde dál a ta její nespoutanost americká, takový to, že jako co jako no, můžeme si dělat, co chceme a co když tam je dobrý nápad dostat 5.7, tak co když je dobrý nápad tam dostat 8.2, takže tady ta firma vyprodukovala, možná ještě furt prodává i 8-litrový 8válec v tady tomhletom stroji a to už prostě hlava vůbec nebere, protože prostě vůbec nemá hranice toho, kde to jako může skončit, ale why not? Máme krásný svět, že takovéhle věci vůbec někdo ještě konstruuje, to takovej úplnej opak toho, kdy třeba prostě ty výrobci, který vidíme masový, vyrábějí prostě na jedné platformě 10 různých modelů. Tak tohle je úplný opak, úplná šílenost. A já jsem strašně rád za to, že to existuje, že jsem tady ten den mohl prožít. A ještě víc, že jsem mohl prožít s váma, nasdílet s váma první dojmy, které byly prostě hodně v rukavičkách s tady tím strojem, ale hodně autentický. A to je taková věc, co bych chtěl asi hodně dělat, být autentický. Mějte se fajně, těším se z toho, že jste byli u toho se mnou. A zdar!